Dobrý den, já jsem Nikče Šplíchalová a já Emma Mrkvičková. Jsme žákyně devátého ročníku a rádi bychom vám alespoň touto cestou představili naši školu. Protože jsme už devíce, tak červenou školu známe jako své boty a víme o ní téměř vše. Rádi bychom se s vámi podělili o naše zkušenosti a trochu i školu představili. Každoročně jsme se těšili na den otevřených dveří, ale covid nám toto zpřekazil. Proto vás zdravíme a je splně našeho kouzelného televizního studia. Pod námi na virtuálním stole vidíte logo a moto naší školy. Jsme správná dvojka. Mrkněte na náš klip. jistě se z něj vycítili, že je pro nás velmi důležité, abychom chodili do školy rádi a s úsměvem. Udržovali si tu příjemnou rodinnou atmosféru a přátelské vztahy. Tmu nižší počet žáků ve třídách, coroční péče o o prvňáčky, povedelné třídnické hodiny změřené na budování třídního klimatu a pocitu bezpečí žáků ve škole. Když si tak vybavíš těch devět let na základce, Emmy, Co se ti nejvíce líbilo? Asi když jsem vystupala ze školním divadlem. A nebo jsme natáčeli videoklipy v angličtině do různých soutěží? A jak jsme si pak jezdili pro ocenění na ministerstvo? A tobě? Mně nejvíce bavilo myslet různé soutěžní projekty. Víš, fotit vlastní fotky, vymýšlet, jak potom téma nejlépe prezentovat publiku. Vzpomínáš na tu atmosféru v celostná tím kole prezentiády? To byl adrenalin, abychom dokázali navázat na úspěchy našich předchůdců. Ještě, že se to povedlo. Stejnou otázku, tedy, co se ti nejvíce líbí v naší škole, jsme položili i žákům. Čekali jsme, jestli obaví odpovědi typu Franta z Bčka, ale mile nás překvapila pestrá škala toho, co se dětem líbí. Nejvíce žáků ocenilo příjemné, hodné a vstřícné učitele a asistenty a pohodovou atmosféru ve třídě i škole. Hned na druhém místě změnili žáci nové vybavení v odborných učebnách, a prostorné třídy s jednomístními lavicemi a kobercem. Možná víte, že naše škola v loňském roce představila novou jazykovou učebnu, učebnu digitálních technologií, velký sál učení k přednáškám a besedám a také zrekonstruovala cvičnou kuchyňku. V těsném závěsu se objevila možnost navštěvovat různé kroužky od tělovýchovných přes tvořivé. Komunikační až pomyslík, který rozvíjí logiku. Některý z bavil nejvíc tebe? Mně asi školní televize a divadlo. A co tebe? Když jsem byla menší, tak určitě šikovné ročičky. Pak návštěva babiček a dědečků v domě pro seniory. A teď spíš práce ve školním časopise. Ale pojďme dál k naší anketě. Na dalším místě se objevila angličtina vyučovaná v tandemu s Johnem, což je náš rodilý mluvčí. Působí ve třídách od 5. do 9. ročníku a je s ním super zábava. Hello. Ke zdokonalení se v cizím jazyce nám pomáhají také výměné zahraniční pobyty našimi partnerskými školami Burksinu a Gemindenu. I ty se umístil v této anketě na předním místě. Pamatuješ, jak jsme šíleně brečeli, když oni odjížděli na podzim syna, ty a ostatní? To jo. Doufám, že se za nimi do Německa ještě podíváme. Ale dost nostalgie. Pojďme zpátky anketě. Velký ohlas mezi žáky má také tzv. patronát žáků 8. tříd nad Prvňáčky. Každý Prvňáček má svého staršího kamaráda, který mu pomáhá v prvních dnech školy adaptovat se na nové prostředí a během roku spolu tráví mnoho času. Například hned v září začínají počtením, což je projekt sloužící k podpoře čtenářské gramotnosti. Na podzim vyrazí společně na výlet, tam čte starší kamarád svému prvňáčkovi z knížky, kterou měl rád, když byl v jeho věku. A na konci školního roku si role vymění a čte na oplátku os... prvňáček svému osmákovi. Také jsme se dočetli, že se někomu nejvíce líbí školní schody. To proto, že jsou polepené názornými pomůckami. A mnozí zmínili i relaxační koutky na chodbách. To se vůbec nedivím, taky se na pitlích ráda povaluji. Překvapením ani nebylo, že se mnohým ve škole líbí přestávky. To proto, že je trávíme i venku. Spousta dětí ocenilo i to, že máme jídelnu a tělocvičnu přímo v budově školy. Nebo že se jim moc líbí ve školní družince. I toho se naši žáci považují. Tolik k naší anketě. Ještě byste mohli o naší škole vědět, že jsme školou spolupracující s Mensou České republiky, školou paměti národa, a jako první v republice jsme dostali také titul Podnikavá škola. To vše se můžete dozvědět z našich webových stránek. Je toho hodně, co jsme o škole nezmínili. Škola se doslova před očima mění a neustále vyvíjí. Teď při distanční výuce je například horkou novinkou, která mě osobně moc potěšila, slovní hodnocení ke známkám na vysvědčení a s ním spojený sebehodnotící pohovor. Kdybyste se chtěli dozvědět něco navíc, nebo si přáli vědět naše učebny osobně, můžete si domluvit schůzku přímo s paní ředitelkou Miroslavou Jirečkovou. Kontakty na paní ředitelku vidíte pod námi. My už se s vámi za základní školu u škole kloučíme. A až nám to situace dovolí, těšíme se u nás ve škole na viděnou.